Tak, dobrý den, krásné odpoledne, dámy a pánové. Doufám, že nebude vadit, že nebudu mít mikrofon, slyšíme se. Taková na úvod, aby jsme všichni se cítili komfortně. Ještě jednou krásné odpoledne. Dovolte mi, abych vás přivítala zde ve Valašské galerii výtvarného umění. A sešli jsme se tady o opravdu krásné příležitosti. A to je vernisáž jedinečné retrospektivní výstavy akademické malířky a grafičky paní Jiřiny Hartingerové. Výstava nese krásný poetický název Poezie života a ještě si o ní dneska víc povíme.
Věřím, že spolu zažijeme dneska tady krásné odpoledne, plné nejenom umění, ale také hudby, ale také plné krásných setkání, protože myslím, že všichni jsme tady naladěni na takové stejné notě, že máme rádi věci krásné, tak věřím, že tady spolu zažijeme dneska krásný čas. A jelikož to bude o tom výtvarné umění dneska, a já mám ráda, já jsem velký fanoušek toho literárního umění, tak dovolte mi na úvod krátký sonet od Williama Shakespearea. Mám tebe k jasnému dní léta přirovnat? Není tak líbezný, ani tak srdci milý. Vždyť v máji opírá se vichr do poupat. A léto též trvá jen krátkou chvíli. Někdy to nebeské oko až příliš žhne a jindy jeho tvář nevyjde zase ze tmy. A každá krása zde od krásy odpadne, jak velí náhoda nebo běh přírody. Tvé věčné léto však se nikdy nezmění. Ty nikdy nestratíš nynější jas své krásy. Tebou se nebude smrt chlubit, že jdeš s ní. V mých věčných verších tu přetrváš všechny časy. Vždyť dokud bude zde žít a číst kdokoliv, dotud zde budeš ty v mých slovech také žít. Dovolte mi ještě jednou zde srdečně přivítat akademickou malířku paní Jiřinu Hartingerovou. Vítám zde také akademického malíře Jilí Hartingera. Samozřejmě asi všichni víte, nešlo by to bez majitele a velkého, bych řekla, milovníka umění, pana Miroslava Šuláka. Nevím, kde je, ale a jsem moc ráda, že je tady se mnou také pan Karel Bogár, kurátor této výstavy, a on vám nyní o výstavě něco řekne. Vážení přátelé, jednak jsem rád, že jsem na Valašsku, protože ta cesta jako rodáka vždycky mě tady úplně osvěží, když jedu ze Vsetína být autobusem, který používám pouze kola. A ještě víc, že jsem na retrospektivní výstavě známé skvělé umělkyně Jiřinky Hartingerové, která, i když je to malá výstavní síň, tak tady vlastně vtěsnala kus svého života. Prosím vás, určitě se na mě díváš každým zrakem, protože mě vyroděně řekla, úvodní slovo musí být krátké a ještě kratší, jo, v domnění, že jsem Jan Zlatoustý. Já se teda pokusím, prosím vás, aby to nebyly těch 5 tradičních stránek konzistencí, ale něco, prosím vás, musím odvést. A začnu takovou malou vahou, která mě vede vždycky k tomu, když při těch stovkách výstav, které jsem realizoval nebo zahajoval, jo, jak jsem na to začínám dívat. Jo. To zamýšlení na obtížnost hodnocení uměleckého díla bych použil slova malíře Čípajšího, kde hledá malíř svůj obraz světa na rozmezí podobného a nepodobného. Kdo maluje příliš podobně, propadá vulgárnosti. Kdo maluje příliš nepodobně, klame svět. Vidíte, jaký je to těžký úděl z historika i výtvarníka, aby obstál před tohle tezí. Ale pojďme na to povalašsky od země. Tak do toho, co tady běží, co vidíme. Máme před sebou vynikající a svým způsobem technicky unikátní litografie, inspirované Valašskem i příběhy ze života. Ukázky nádherných artprotisů, ve kterých umělkyně jako jedna z prvních klestila této unikátní brněnské technologii cestu, jednak hledání výrazových možností, jednak kvalitou výtvarnou, proti odpůrcům, kteří se jako vždy v Česku vyrojili a novou techniku kádrovali. Máme před sebou malířské motivy, které jsou vyznáním a poděkováním víry v bytí,
kde jako prostředníka umělkyně používá třeba gotickou texturu, lesní prostředí, přírodu, anebo pod dojmem cest vnáší do motivu i podmořský svět, stejně tajemný a okouzlující. Cítíme, že zde její umění je snahou odštípnout kousíček Boha, jak to charakterizoval kníža, kterého právě nemusím, ale to byl krásný citát. Zdánlivě opačný tvarný svět nám přináší v její tvorbě novátorsky kreslená plátna, kde vychází z totálního minimalismu, většinou bílá černá v těch nejranějších, a dobírá se zde utajených struktur, které nám dnes odhalují moderní vědecké metody, a na druhé straně reaguje na jungovské archetypy, které nás pořád ovládají. U nich však napětí poselství dotváří ještě symbol a barva. To všechno zde můžeme vidět ve zkratce a před troše výtvarného cítění taky interpretovat v jedné nebo více rovinách dle svého citového a racionálního nastavení a zkušeností. Já bych rád podtrhl několik faktorů, které to dílo umožnily, protože výtvarné dílo vykázat, to je přímo trošku barbarské. Jednak je to samozřejmě talent, podporovaný vzdělanými a citlivými rodiči, učiteli, jako byl Antonín Stradel, a v neposlední řadě její životní druh Ilja Hartinger. To by však nebylo nic platné bez odvahy, důrazný odvahy umělkyně, která se hned po škole nenechala svázat zaměstnáním a odvážila se odejít na volnou nohu. Za sebou má desítky úspěšných realizací i v architektuře, jak vidíme na panelu. Za minulého režimu a nakonec i dnes to vyžadovalo úžasnou odvahu, ohromné pracovní nasazení, talent v jednání s lidmi, zákazníky, cit být na tepně života. Myslí si musela stále připomínat varovné lidové pořekadlo, které znala, že prase a malíř jsou užiteční až po smrti. Druhým rysem její umělecké cesty je vědomí, že umělecká tvorba je nikdy nekončícím hledáním. Umění je několik šťastných, mám v uvozovce napsané nebo nešťastných, to záleží podle kvality práce, umělců, kteří si celý život vystačí s jedním názorem anebo klišé. Jiřina Hartingerová je bytostně tvůrčí osobnost. Není schopna ustrnout na jedné myšlence a technice. Pro své výtvarné sdělení hledá v rozmanitosti technik a postojů. Pomáhají k tomu lidská otevřenost, ženská vnímavost i kontakt s přáteli, třeba ze skupiny mixtům, kompozitům, a tvůrčí dialog s manželem, ve kterém si však uchovala svůj originální pohled na svět. A pokud někdy sklouzla do Hartingera, tak to byla spíš taková podsta, aby viděl, že to taky může. Třetím rysem je skutečnost, kterou nás hledé Valachy, velice sympatická, že se zamilovala do našeho kraje, lidí a tradic. Stalo se to už v dětství, při návštěvách na lyžovačce, myslím, že v Karlovicích se školou, pod vlivem mistra Stradla. Hlubší to bylo s Iliou, když zjistila, že není jen skvělý tanečník, ale to také super oger z Karoliny. Její poezie života má však díky tomu rozsáhlé dvojité rozeklané kořeny, ve kterých spojila kultivovanou duši Brna se světem Valašska, v dramatickém napětí příběhu nestárnoucí dívky Přadleny, jak by to vylíčila moje milovaná Jarmila Lazarová. Z jeho díla vycítí divák, žijící v současné užvaněné, zapomínající
a přezíravě době supernovot starou moudrost mistra Lao Tse. Vždy doufáme, že někdo jiný zná odpověď. Některé jiné místo bude lepší. Nějaká doba vše v dobré obrátí. Ale takhle to je. Nikdo jiný nemá odpověď. Žádné jiné místo nebude lepší, a již se to ukázalo. A umělkyně to ve svém díle potvrzuje, že jsme tady doma, že nic lepšího než Valašsko nebylo a nebude, kromě Evropské unie. Blahopřeju výstavě. Děkuji panu Bogarovi za krásný proslov. On říkal, že bude citovat filozofie, tak tomu bylo. To moc děkujeme, paní Říko, že? Ano. Moc děkujeme opravdu za krásný úvod. Já bych jenom doplnila už technickou věc, že tato krásná výstava tady bude k vidění až do 20. října tohoto roku, a to vždycky od čtvrtku do neděle, od 10 do 16 hodin. A ještě pokračování té výstavy, protože těch obrazů je ještě po vícero, tak ty jsou v Karolince v galerii, takže i tam jste srdečně zváni. A teď mi tedy dovolte, protože dnešní vernisáž není jenom o těchto krásných obrazech, ale také o zahájení letní sezóny této krásné galerie tady v Novém Prozenkově. A teď mi dovolte, abych ústy právě pana Miroslava Šuláka, majitele této galerie, poděkovala za srdce paní Jiřině Hartingerové, která věnovala svůj čas, iniciativu, umění, a tato krásná výstava mohla vzniknout a my můžeme být součástí toho. Já taky děkuji. Přátelé, děkuji vám, že jste přišli. Paní Jiřinko. Ano, děkuji. Děkuji. Tak já bych ještě v neposlední řadě moc ráda tady přivítala také cymbalovou muziku s primášem Milanem Vlčákem, kteří nám tady dnešní odpoledne krásně zpříjemní valašskou písničkou. Jak už říkal pan Bogart, tak to Valašsko patří paní Jiřině, takže věřím, že to bude takový krásný moment dnešního setkání. A mně už tedy nezbývá, než teďka vám popřát hezké odpoledne, ale hlavně, abyste si teďka prošli výstavu, podívali se na obrazy a tím zahájili ten letní provoz galerie. Děkuji, že jste přišli a užijte si výstavu s názvem Poezie života. Jezu Maria.
Jezu Mario, Jezu jemine, bude-li to chlapec nebo ne, bude-li to chlapec nebo ne, bude-li to chlapec, bude švec, už je mi živý, kretanec,